V neděli 22. září se v kostele svatého Václava v Lubině uskutečnil již tradiční předpouťový koncert, pořádaný bratry Jiřím a Tomášem Sedoníkovými ve spolupráci s městem Kopřivnice a římskokatolickou farností Lubina. Byly tak zahájeny oslavy tradiční svatováclavské pouti v Lubině, která se chystá na neděli 29. září. Kostel v podvečer rozezněla vokální mše Mísa Salvatoris Pavla Josefa Vejvanovského z roku 1677. Vejvanovský patří k nejvýznamnějším osobnostem českého hudebního baroka. Podle dochovaných archivních záznamů se zřejmě narodil v roce 1639 na Hukvaldech. Vynikal nejen virtuózní hrou na trubku, ale také svými kompozicemi, kterými výrazně zasáhl do oblasti rozvíjející se hudby pro žesťové nástroje. Dále v programu zazněla skladba Mensa Sonora skladatele a houslového virtuóza Heinricha Ignáce Franka von Biebera, Vejvanovského hudebního souputníka. Mensa Sonora, jejíž název lze přeložit jako stůl zvuků, byla světskou skladbou složenou pro aristokratické stolování. V kostele se představil komorní orchestr Pavla Josefa Vejvanovského. Ten funguje už od roku 1970 v Novém Jičíně jako neprofesionální těleso 12 hráčů na smyčcové nástroje. Aktuálně orchestr spojil síly se souborem Musica Priboriensis, který před 5 lety vznikl jako smíšený studentský sbor. Nyní se pod vedením sbormistrině Blanky Hrubé věnuje především zpracování takzvaného příborského kancionálu, kulturní památky ze 16. století. Několik vybraných písní z tohoto zdroje zaznělo i na koncertě. Barokní skvosty si poslechlo přes 70 posluchačů z Lubiny i širokého okolí.